Ahoj, další filmové místo na cestě z Holštíc u Volyně, co jste mohli vidět ten díl naposledy na mém kanále. Ta z Holštíc u Volyně, mířím do Třeboně a přišel jsem semka do obyčejného lesu, ale ono tak úplně obyčejný není. Tady se totiž natáčela pohádka Princezna Zemlejna. Představte si, já vám to takhle ukážu. Ta louka, si vzpomenete, tady někde stál takový ten pomníček, nebo co to bylo. Podívejte, tohle z toho mám pocit, a troufnu si říct, kdybyste tady byli, tak byste to poznali. Nicméně tady, jak jsou ty stromy, tak tady stály ze sádrokartonu repliky tehdejších domů, nebo co to, jak to mám nazvat, těch chaloupek, co to tady bylo. Dneska jsou tady prostě 20-metrový stromy. Taky se bavíme o roku, mám pocit, 93-94, když se natáčela Princezna Zemlejna jednička, ta úplně ten původní. Nic. Počkej! Támhle letí! Nevěřitelně to tady zarostlé, jak se to příroda všechno bere zpátky. Jestli sem pojedete, tak když vyjedete úplně nahoru, tam můžete vidět moje auto. Tam se dá zaparkovat, tam je taková značka zákaz vjezdu. Jen dávejte bacha, já bych doporučoval nějakým SUVčkem, vyšším autem, protože jsem tady chytl spotkem. Ale dá se to, když to vyjedu jedničkou oktávkou, tak už to vyjede podle mě každý. A tady nahoře, až vyjedeme ten kopeček, tak je ten rybník. Ten rybník je Lhotovský. Lhotovský rybník, kdyby náhodou semka pojedete, tak si dejte do navigace Lhotovský rybník. Podívejte, to tady prostě nebylo. Tady to někde stálo. Ha, to je neuvěřitelné. Vím jedno údolí, vím já pěknej mlejn. Rybník stráň nebeskřivánčí, tady svým pánem jsem v království dvouch princezen, tady jsem na tom světě nejradši. Zajímavé je, že celé dětství jsem myslel, že to opravdu existuje, tyjo. Až jsem to vygooglil, tak jsem zjistil, že to byly repliky ze sadrokartonu udělaný. Jo, to už poznávám. Podívejte se na to. Tady je ta úzká ulička. Jak jsem přicházel já, Jindřich, za Eliškou. Pěkný. Holka, jak si to děláš? Jen hledám, kde je to molo. To bylo podle mě taky už uměle vytvořené. Možná to tady bylo dřív, netuším. Ale bylo to někde, lidi tady v tomto... Tady to někde bylo, hele. Tady to ještě vypadá nadějně. No, a když se podíváte opačně, tak zkuste porovnat s pohádkou. Bude snad nejkratší video na mém kanále. Tady taky není co dál ukazovat, než ten rybník a tu louku, kde se to natáčelo. Takže děkuji, že jste se dělali do konce a sledujte mě, dejte odebírat a video určitě sdílejte, ať třeba tento rybník navštíví daleko víc lidí, protože podle mého názoru o tom lhotovském rybníku málo kdo ví. Takže čau, příště.